Nazdar přátelé, jak se máte? Máme tady nové videjko. Chtěl bych poděkovat těm, kteří mě v item shopu v Support Creator podporují. Mají tady napsané moje jméno Viral Eric. Díky vám tady to videjko může být. Takže díky moc a jdeme na video, baby! Elkane, čau. Čau. Ahoj. A Gamene, ahoj. Čau. Ahoj, popadne si dej, protože koukejte na tenhle masakr. Koukejte se na tuhle super mapu. Je to speciální hide and seek. A jak můžete vidět, je to takový zvětšený pokoj. Tady máme postýlku, tady máme stoleček, jo, tady další stoleček, dokonce se šuplíčkem, jo. Tady máme potom nějaký hračky, si poličky, skříněčky a dveře. Koukejte na ten masakr. Takže děkujeme Deadlixovi a jeho týmu za tuhle super speciální minihru a jdeme si zahrát hide and seek v tomhle velkým pokoji. Hoši, dáme si opět čísílka, aby jsme zjistili, kdo bude hledat první. jo, jdem nahoru. Vy jste se hezky tam pobavili, nebo co jste si tam tak posmáli hezky? To uvidíš. To bylo tak vtipné? Tak to hezky, vidíš v mém záběru. Tak hezky jste se tam pobavili. To bude ševanda určitě. Tak jo. Za 4. Gamer, čísla, ty už dáváš. Gamer už dal 4, už jsem to viděl. Tak Gamer měl 4. Nejvyšší hledá. 8 má Alkan, no, tak pohoda, hledá Alkan. Easy job. Já budu mít třeba 1. A poslední, jupi! Tak hledá Alkan. Tak jo, Gamer, seš tu, nebo kde pobíháš? Jsem ready. Tak pojď za mnou. Tohle není tvoje. Pojď za mnou, jdem se schovat. Počkej. Tady. To není tvoje část. Nestřílej. Jak se zabil, kámo? Ne! Amatér, profi hráč. Jo, tak já to startnu, Gamer už se šel schovat. A počítá se nám 2 minutky. Alkan se určitě nedívá. Ne, nedívám se. 100% se nedívá, jak ho známe. Kámo, přestaň, jo, už. Fakt se nedívám. Fakt ne? Každým hide and seeku. Mě to štve. Nebuď smutnej. Víš, to je docela hustý, tady ty velký věci. Ty velký dveře. Mm-hmm. To je hustý. Postel. Kdo tady lítá? Kdo tady lítá? Jo, Gamer. Kam ale kam se schovat? Běž do šuplíku. V šuplíku je to docela dobrý. Gamer, běž do šuplíku, tam je to fakt dobrý. Ten šuplík je dobrý, jako tady se mi líbí docela. Alkan je neposlouchá, že jo? On říkal, že neslyší na jedno ucho. Dneska. Ty jsi říkal, že neslyšíš, ne? Neslyším na jedno ucho. Ale dobrý. Jako teď? Ty už jako jdeš? Jo, už mám jít. Ty už jako jdeš? Jo. Ty jsi autem? Jo. To můžeš? Jo, jo. Jak to? No, protože tady to je moc velký. A dá si sjasovač? Jo, nice, vy jste tady oba dva. Kde? Kamu, jsi zavarat, je to mať. Ach jo. Tak pojď hledat se mnou. No jo, no. Kolik tam bylo? 5 minut, jo? Mhm. Počkej, to nejezdíš ty, viď? Já tady jezdím na motorce! Kde je? Kde je Gamer? Vedle tebe. Čau. Víš, že ho máš zabít? Ty jo, kde seš? No vanej. On dal glider. On dal glider teď. Já jsem ho slyšel. Nic si neslyšel. Slyšel jsem ho s glidrem. Ale prosím tě. Kde? Jak se lekl. Kamo, nevyletěl z mapy? Konec! Konec! Konec hledání! Sirena, vyhrál jsem. Byl? Ne. Jsem tady slyšel, jak u mě jezdí auto, ale nikde tu není. To je co? Ne. Kde byl? Ne. Tady hned vedle baráku, vedle tvýho baráku byl hned. Kolik jsem měl času? Ty, já jsem měl asi 10 vteřin! Už je konec. Jo, teďka to zahoukalo. Fakt? Tak půl minuta minimálně. Tak jo, přátelé, mám tady další kolo. Teďka hledá Gamer. Gamer, otoč se. Otoč se a nedívej se, jo? Ty to tam, postartuj to, Alkane? Počkej, 2 minuty. Zrovna kočka. Ty nemáš rád kočky? Já mám rád kočky, ale tak do Jerry's by byl lepší, no. Ale Marshmallow, to je lepší. To můžeme být tady, nebo ne? Počkej ti, Alkane, nás slyší Gamer a my se jdeme schovávat. Já bych poprosil, aby jsme nekomunikovali tak úplně jasně, jo? Tohle je podvod.
Podvodníku, ty jsi největší podvodník na světě a teď si tady budeš hrát na svědomí, to určitě. Kamo, ty normálně podvádíš. Co to me... Alkane, ještě slovo a vyřadím tě ze hry s tím, že prostě tady radíš hledači. To se mi přestává líbit. Takže ještě slovo a jsi vyřazený a dostaneš prostě ban. Do šuplíku s tebou. Dostaneš ban. Do šuplíku s tebou. Ale tak ej, my jsme schovaný, můžeš jít hledat? Můžu, jo. Jo, všichni jsme schovaný, i Alkan. Pěkně, no. Tady to máš. A ti to pak vysvětlím, jo? Tak to vysvětlovat nebudu, protože jsi úplně mimo. Je mi ho líto, kámo. Tebe. Zase něco vymysleli, že? Počkej, aha, ono to jde takhle. Všechno jde, Alkane, a ty z toho děláš podvod. Já jsem to neviděl, teď už to vidím. Ty z toho děláš podvod, prostě se snažíš tady prozradit. No já jsem to neviděl, no. teď už to chápu. Tak příště si dej prosím pásku přes pusu, jo? A klídeček. Teďka má gamer tolik indicí, že už končí vlastně kolo. Dobrý gamer. No, to je to vaše schovávací. Aha, to je naše schovávací. A jak se máte? Jak se máš ty? No blbě, protože jsem ještě nikoho nenašel. Sice hledám teda tak 20 vteřin, ale... A tak snad si budu... nemyslíš, že by někdo byl na posteli, gamer. To je mi takový naivní řešení. On nekouká na toho medvěda. Já jsem v něm. Medvědovi. Do očí se mu podívej. Hlavně tam nespadím dolů, jak jsou tam ty červený polštáře. Tak tam, ale možná si... mu dost napovídáš, jo? Ne. Protože z baráku bys tam neviděl. Jako kam mám vidět? A gamer byl fakt na posteli? Kecáš, že byl na posteli zrovna. To kecáš! Jo. Ty vole, kámo, ty, já mám to špatný svědomí. Ty máš špatný svědomí, Alkane. Ty největší cheater v historii miniher. No. Jo, ze svým máš špatný svědomí. I z mý, jo, aha. Ty nic neslyšíš? Ne. Hej, kámo, tohle bude hustý. Kde je gamer? To je hrozně zvláštní hra tohle. Hlavně kde je gamer? Kde chodíš? Já taky nevím, já nevím. Ty jsi šel lehnout prostě. Kde jsi? Brej! Nejde! Hej! Musí tě zabít! Musíš tě zabít, gamer. To je nefér. A ty můžeš vzít letadlo. Máš taky glider, ne? Ty nemáš glider? Ne, a ty můžeš jezdit autem a letadlem a koulí a... Ty jsi mohl skočit za mnou. Ty ale hezky jsi tam vyletěl, jak frajer. Hezky jsi tam vyletěl. Ten půl vodíku ti za to dám, jako když tě nezabiješ, jo? Ale pojď mě zabít, prosím tě. Já ti neuteču. Trošku času získám akorát na tobě samozřejmě. A ty jsi dole. Hej, Eržo, chytej. Kde jsi? Tam je dole. Čau, gameros! Čau. Nazdar, já se nechám zabít. No, asi bych ti utek, no, ale nechám se zabít. Jelka, nedoufám, že to vydržíš. Kámo, tak to ne. Kámo, já tě ne, vidím. Ne. Tak to ne. Tak ty jsi mi říkal, Alka, že... Jelka, ne. Konec. Jo. Co je? Nenašel se, ne? Kámo, ale on... Našel. No, jakoby... Ale nezabil se. Už je konec. Oh! Už jo. Oh, pozdě, polejme tu gamer. No, ty jako... Pár vteřin potom, ale no. Pár vteřin před koncem jsem mířil na Alkana. No ale... tak já když mířím na fotbalovou branku, pět vteřin před koncem a vystřelím po zapískání, tak se to bude počítat, nebo ne? Kámo, mě to, škrtlo mi to chlupy na hlavě. Alkane, a teďka si s těma podvodama, tam máš dělo dole a můžeš se tam vystřelit. Já to nevěděl. Máš tady glidery a ty tady budeš úplně říkat takový nesmysly. Takže mám tady poslední kolo, hledám já, tak si běž ty na to, jo. A žádný podvody, Alkane, jak to znáš? Jo. Koukám na pejsky, ty jsi tady dal psa? Ten tady nebyl, gamere. Počkej. Už mi tady sprejvíš zeď? No nic, já si můžu jít udělat kávu, protože jsem právě vyhrál. Jo. Já mám tady polívku, takže asi se taky nasadím. Tak můžu jít? Můžeš. Jo, můžeš jít, já si zatím rychle skočit pro kávičku, jo? Já jdu na nákup. Chci se tam hodit auto a jedem. 5 minut, na to. Tak, Alkane, ty jsi skočil na kterou poličku, prosím tě? Na kterou poličku jsi skočil? Na tu prostřední. Na tu prostřední? Tady se vůbec nedá dostat, Eržo! To je podvod! Co tomu gamerovi děláš, tady se nedá dostat! Jsi tady vyprankoval? Který budeš poličce, veď? Je tady i koule, tak to nazdám, to je váj, hoši. Tady i koule, takhle chytře si to... Je! Co jsem to tady viděl? Nazdár, Alkane! Nazdár, baby! Ještě se tam dostat, viď? Tak, jsem tu, tak co? Hej, kazdráš! Alkane je dole, jo? No jako ne. Zdrámy, to není fér. Ale já jsem se taky nechal zabít, Alkane. Alkane, já jsem se nechal zabít. No to je minus.
To bylo férový, no, od tebe, Eriku, to jsem jako upřímně nečekal. ale je to milý, že jsi se nechal zabít, no. Alkan, jak tady furt běhá. Hej, počkej, kam jsi šel? Tady se dají dovnitř do té postele? Já jsem to úplně viděl. Co jsi říkal, gamer? Jsi to viděl? No, jak jste se tam honili. Co jsi říkal, že jsi to viděl? Určitě? Jsi si jistý, že jsi to viděl? Jsi si jistý, že jsi to viděl? Ano. Nemůžu vyletět. Jsi si jistý, že jsi to viděl, gamer? Jsi si jistý, že jsi to viděl? Ne. Tak jsi si jistý, že jsi to viděl? Napověděl, to jinak nenašel. Baby, máme tady ultimátního vítěze téhle schovky. Ten nejhorší, když se vyjadřuješ k něčemu, se příště už vyjadřovat nebudu, protože ty jsi mě podle toho našel, že jo. To byla jediná možnost, že bys to viděl, že jo, tady takhle se zadal. No právě, no, to. Ale nice. Jinak bys tam asi jako nešel, no. No tak nevím, no, co tady děláš? Tak jo. Takže přátelé, máme tady ultimátního vítěze téhle skvělé mapy. Jak jsi sám řekl, že jo, jsem ultimátní vítěz, že to moje video. Ultimátní vítěz, nevíš se, Alkane, dáme rozstřel, jo? Já vyhrál jsem! Klasika. Jo, takže je to tady. Ale tak jo, díky uši, kanál Koku najdete v popisku videa, děkujeme Netflixovi a jeho týmu za tuhle super mapu a uvidíme se zase někdy. Čemu se smějete? Co jste tam udělali? Jo, myslíš to super creative real, Erik? Jo. Ty jsi tam dal něco jinýho předtím? Ne, tam bylo tohle. Ne, ty jsi tam přepnul! Ty jsi tam přepnul je mi líto, takže přátelé, děkuji. Super mě creator, nezapomeňte do item shopu Viral Erik. Oh, baby! Nebo tak... game. Tak čau! Čau, baby! Nadar!